Už řadu let zajišťuje společnost Cord Blood Center CZ zpracování, zamrazení a uskladnění pupečníkové krve, která je pro vaše dítě vhodným zdrojem krvetvorných kmenových buněk. V čem je pupečníková krev tak jedinečná? Těsně před porodem dochází vlastně k přechodu velké masy krvetvorných kmenových buněk děťátka z jater dítěte do jeho kostní dřeně a právě proto je pupečníková krev tak bohatá na krvetvorné kmenové buňky, které tvoří součást vlastně kostní dřeně každého z nás. Samotný odběr pupečníkové krve je vlastně velice jednoduchý a není třeba se jej obávat. Probíhá v zápětí po narození dítěte a neohrozí matku ani novorozeně. Tím, že jsou to tkáně dítěte, které už je od nich odstřiženo a nejsou tedy matkou inervovány, absolutně odběr nebolí, trvá 3 až 5 minut a maminka ho v podstatě ani nepostřehne. Odebraná krev je uchovávána při teplotě minus 196 stupňů Celsia v nezměněném stavu po celá desetiletí. V případě potřeby je ihned k dispozici a zájem rodičů o odběry stále roste. Od roku 2004, co jsme založili naši společnost, kumulativně roste zájem rodičů směrem vlastně i s tím, jak se proinformovává veřejnost i prostřednictvím ambulantních gynekologů nebo porodníků a porodních asistentek v předporodních kurzech, takže mohu říci, že v podstatě zájem je obrovský. Velká pozornost je věnována uskladnění krevních vzorků. Záměny se klientky rozhodně nemusí obávat. Každý klient je separátně uschovává, je mu přiděleno speciální číslo, podle kterého my si dokážeme spárovat tyto alfanumerické kódy a vlastně jméno toho klienta, což je zase samozřejmě bezpečnostně chráněno. Výzkum v této oblasti má obrovský potenciál a budoucnost využití pupečníkové krve se teprve otevírá. V případě, kdy dochází k vážným onkologickým onemocněním a kostní dřeň je zničena po chemoterapii, hledá se náhrada té kostní dřeně, je vždy dobré sáhnout takhle vedle do svého úskladiště, vytáhnout si kompatibilní tkáň, kterou máte v čase potřeby okamžitě připravenou a hlavně je zdravá, neobsahuje žádné nádorové buňky. Narození vašeho dítěte tak může být zároveň neopakovatelnou příležitostí k tomu, abyste mu dali na celý život jeho vlastní biologickou pojistku.